zápas kvalifikační skupiny G o postup na mistrovství světa. Už je rozehráno a je to první gól v síti Liechtensteinska. A trefuje se muž, o které má Diego Costa. Po standardce a po centru Koka posílá Španěly proti Liechtensteinsku do vedení. Silva zbavil soupeře, Asensio, to ještě posunul míč na Alvaro Moratu, Morata to vzal na